Tady uděláme to unboxing video. A to z toho velkýho džaňáka. Tady uděláme to z toho velkýho džaňáka. Tady. Dobrý. Tady. Ty krása. Kontaž si cenu, jak potřebuju. Potřebuju moje malé nůžky. Nahoře. Malý. Ne, v pohodě. Jsi si jistý? Ano, jsem si jistý. Jak udělal šmik šmik a bylo by to? To je velký giganák. Co mi to? No, potřebuji jenom pomoc stát s tím jedem. Já nůž. Jako co, tohle to dát víc? No, tady to jenom. To mám. Takhle? Jo. To je jediná pomoc. Můžeš ještě tady. Je volný. Není volný. A jde dole ještě něco. Co to je? Počka, co to je?
říkal, že to je celá zatiče, to už. Papíře, to mi se prdí. Ježíš, jen tam nahlu. Takže vám to nejde prostě nějak už. Chci pomoct stát s těma dvouma. Stát s těma dvouma. Tak to mám otočit. Ani nevěděl. No, ale jak se nic neděje teda. Jsi se to jako musí... No, fajn. Jednu nohu má volnou nohu. Já budu držet, aby nás spadl. Ale to je hustý, to je jak to je prostě jak nějaká husa ještěka. A to video končí.